Každopádně dneska tady mám pro vás pořadí už 18. díl prasečích otázek, nebudeme to prodlužovat a jdeme na to! Jede mašinka, přejela mi tatínka, přejela mi maminku, hog řídil mašinku. Co to je za kres za piču? To nám to teda hezky začíná, tak jo, jdeme dál. Kdybys měl možnost proměnit se na jeden den v kohokoliv, kdo by to byl? Tak já nevím, tak asi někdo, kdo žije nějaký úplně bezstarostný život, že bych prostě aspoň jeden den byl v klidu, prostě bez jakýhokoliv stresu a beze všeho. Já nevím, tak třeba... No co? Věříš v nadpřirozeno, vykládání z karet, kouzla, duchy a tak dále? Jako když jsem byl malý, tak jsem se o to dost zajímal, to jsem sledoval různý ty záhady a tak podobně, ale teď už mě to nějak moc nebere. Teda Pavel pořád mele něco o tom, že tady na tom bytě se mu něco nezdá, ale... Nevím. Co tě donutilo natáčet na YouTube? No to byla taková příhoda, jako já o ní nerad mluvím, ale když to chcete slyšet, tak... Hogi, běž už natočit nový video. Prosím tě, nech mě bejt, já ti slibuju, že budu točit videa, budu za sebe dělat kokot na internetu, klidně cokoliv, mě prosím tě neubližuj. Jaké je tvoje oblíbené domácí zvíře, které máš nejradši a kterého se bojíš? Jako já vím, že to není domácí zvíře, ale dřív jsem se strašně bál lvů a tak jsem si jednoho dne řekl, že se prostě tomu strachu musím nějak postavit, pořídil jsem si ferdu a od té doby už je to všechno v pohodě. Viď? Co rád děláš po večerech? No tak jako různý věci, že jo, ale tak hlavně asi... Máš vůbec mozek? Někdy mi přijde, že jsi úplně vygumovaný. Ale jako brzdi, kamaráde, tohle nebylo moc milý. Dávej si pozor na to, co říká. Co to? Pomáš! Budeš hrát i v jiném seriálu než Přístav? No tak v seriálu úplně ne, ale budu hrát v jednom filmu, který teda jde do kin až někdy na jaře příštího roku, ale já vám ukážu trailer. Osud může být k někomu až příliš krutý. Však láska nezná žádné meze. Hříšné pohledy již brzy ve vašich kinech. Chtěl by si být ještě dítě? No sice už je mi 24, ale když si občas zpětně koukám na nějaký starý videa, tak si jako dítě připadám. Dobrý, já jsem Hogi a tohle je další díl prasečích otázek. Jaký máš názor na reklamy v televizi? No tak já si myslím, že reklamy... Trička Hogi z té nejkvalitnější bavlny. Nyní na realgeek.cz. No chtěl jsem prostě říct, že A k tomu i prémiové silikonové náramky. Jaký byl tvůj nejdivnější zážitek v životě? No to bylo asi, když jsem jednou seděl v restauraci. Normálně jsem jet oběd, v pohodě. No a najednou jsem si uvědomil, že vlastně vůbec nejsem v restauraci, že jsem v oblacích, letím na obřím mraku, někam do neznáma. A v zápětí jsem si uvědomil, že vlastně vůbec nesedím na oblaku, že to je jenom scéna z jednoho filmu, ve kterém hraju a že právě na něj koukám. Ale jinak nic zvláštního. Petře, jaké to je ležet v nemocnici? Jako nevím, kde jsi to vzal, ale já v žádný nemocnici ne... OK, tohle by bylo pro tohle video všechno. Pokud taky nechcete, aby vás srazil vlak, tak nezapomeňte dát like. Já se poroučím, mějte se krásně, skládejte básně a čusa.